Ahoj, v dnešním videu o mnohočlenech se budeme věnovat algebraickým vzorcům, jejich užívání a budeme procvičovat, takže nic nového, ale procvičování. Takže můžeš si zase stopnout video, procvičit do školního sešitu a kontrolovat potom, jestli se ti to podařilo. Tak začneme tím, že ty dva algebraické vzorce, které používáme, což je druhá mocnina dvoučlenu, doplníme. Už bychom si měli pamatovat, dělali jsme si takovýhle přehled, měl bys ho mít ve školním sešitu a nejlépe také v hlavě, protože budeme ho potřebovat. Takže a plus b, to celé na druhou, se rovná a na druhou plus 2ab plus b na druhou. A ten druhý vzorec se liší pouze tímto prvním znaménkem. Jinak je to stejné. Takže tohle budeme používat. Tak m minus 4, to celé na druhou, vždycky je třeba si vědomit, co je ten první člen a co je ten druhý člen. Takže a na druhou je m na druhou, je to minus, takže to druhé znamenko bude podle toho vzorce minus. A pak je nám dvakrát součin prvního a druhého členu, takže dvakrát m krát 4 plus ten druhý člen na druhou a 4 na druhou je 16. Takže tady stačí akorát dopočítat ten součin uprostřed. M na druhou minus 2x 4 je 8m plus 16. Máme výsledek. Tady ten výraz připomenu, že nejdříve musíme ho upravit, protože minus a minus b na to celé na druhou rovná se a plus b to celé na druhou. Pokud jsou tam oba minusy, tak se to rovná druhé mocnině dvoučlenu, kde ta znamenka, tak to vyměníme. Je to to samé. A pak je to y na druhou plus 2x y krát 1, to je 2y plus 1 na druhou, nemusíme psát. Hotovo. Toho dalšího dvojčlenu, zase my máme ty vzorce s plusem uprostřed nebo s mínusem ve tvaru součtu nebo rozdílu. Pokud to tak není zadané, musíme to upravit, že je to jedna z těchto variant, kdy my víme, že můžeme ty členy v té závorce prohodit včetně znamének, takže i s tím plusem. Pak se to tedy rovná 5q, plus, to na začátek nemusím psát, minus p, to celé na druhou. A teď použijeme ten vzorec ve tvaru rozdílu, kde tohle je to ačko a p je to bčko. Takže se to rovná první člen na druhou a 5q, to celé na druhou, je 25q na druhou. Je tam minus, takže minus 2x 5q krát p a 2x 5 je 10 a teď řadíme pq podle abecedy pq plus p na druhou. Hotovo. Další nemusíme nějak upravovat, si uvědomit, že tohle je první člen, druhý člen, že je uprostřed minus, takže je to ten druhý vzorec a umocníme. Žádná celá 5 desetin x, to celé na druhou, minus 2x první člen, krát druhý člen, plus ten druhý člen na druhou, rovná se. A dopočítáme. Žádná celá 5x na druhou je. Žádná celá... A protože 5 na druhou je 25 a je z jednoho místa, ta druhá mocnina udělá dvě místa. X na druhou, umocnili jsme první člen, minus 2x žádná celá 5 desetin. A máme 2x žádná celá 5 desetin krát 2 rovná se. 2x 5, 10 krát 2 je 20, jedno desetinné místo, takže tady ten koeficient bude 2, x, y řadíme abecedně, plus 2y, to celé na druhou je 4y na druhou. Další dvojčlen, první je r, druhý je 1 osmina,
umocníme první, takže r na druhou, je tam minus, takže minus 2 krát první člen krát druhý člen, plus umocníme druhý člen, což je 1 osmina na druhou. Někdo to třeba tu dopočítá hned na poprvé. R na druhou umocním, teda opíšu, vynásobíme tyto tři jednočleny, mínus tam zůstane, a když tam máme 2 krát 1 osmina, 2 krát 1 je 2 osminy, v základním tvaru vykrátíme dvěmi a zůstane nám 1 čtvrtina. Někdo může napsat i v tvaru desetinného čísla, ale protože tady máme ještě jeden zlomek, necháme to ve zlomku a bude to tedy 1 čtvrtina krát r plus, a umocnit zlomek znamená umocníme čitatele i jmenovatele, takže 1 lomeno 64, to by byl výsledek. Ještě tu máme 3. Nejdřív zkontrolujeme, jestli je to ten první nebo druhý tvar, součtový nebo ten rozdílový. Víme, že tady je třeba to opět prohodit. Prohazujeme ty členy v té závorce, včetně těch znamének. Znamená, to je první, co musíme udělat. To je tenhle ten druhý případ. A budeme mít 1 čtvrtina t minus 4t na druhou. To celé na druhou rovná se. Teď teprve začneme používat ten vzorec a umocníme první člen. To je tedy 1 čtvrtina t, to celé na druhou, minus 2 krát první člen, krát druhý člen, plus umocníme druhý člen. Rovná se. No, jsem zvědav, jak se nám to tam vyjde. Tak, 1 čtvrtina t na druhou. Umocníme ten zlomek a bude to 1 a 4 na druhou je 16 na t na druhou minus. Teď tam máme 2 krát 1 čtvrtina krát 4. Když to dáme na jednu zlomkovou čáru, tak víme, že pokud násobíme zlomek celým číslem, násobíme toho čitatele, tak je tam 2 krát 1 je 2 krát 4 je 8. Jmenovateli 4, 8 čtvrtin, 8 děleno 4 je 2. Takže nám tam zbyde 2, když násobíme tady ty 3 jednočleny. A t na prvou krát t na druhou je t na třetí. A přičteme umocněný ten druhý člen. A 4t na druhou, to celé na druhou, musíme umocnit tu čtyřku. 4 na druhou je 16. A t na druhou, to celé na druhou, exponenty násobíme, takže t na čtvrtou plus 16t na čtvrtou. Hotovo. Další, druhá mocnina dvojčlenu. Dříve než použijeme jeden z těch vzorců, tak máme tady mínus a mínus, to je tenhle případ, kdy víme, že pokud jsou oba ty členy záporné, tak ta druhá mocnina se rovná s druhé mocnině dvojčlenu, který má obě ta znamenka kladná. Takže tuhle úpravu musíme udělat nejdříve. Takže z těch mínusů vlastně uděláme plusy. Je to to samé. Už budeme vytýkat, tak vlastně vytkne minus jedničku a minus jednička na druhou je plus jedna. První člen umocníme a pak použijeme dál ten vzorec. Takže a na druhou to je 2r na druhou, to celé na druhou, plus dvojnásobek součinu prvního a druhého členu, takže 2 krát 2r na druhou krát s, plus s na druhou. Dopočítáme. 2 na druhou je 4, r na druhou, to celé na druhou je r na čtvrtou, plus 2 krát 2 je 4r na druhou krát s, to krát můžeme vynechat a s na druhou opíšem. Máme výsledek. Poslední zase máme mínus a mínus. To je ten první případ té změny. Děláme z těch mínusů plusy a umocníme podle vzorce prvního. Takže druhá mocnina prvního bude
3 čtvrtiny r na druhou, to celé na druhou, plus dvojnásobek součinu prvního i druhého členu, takže dvakrát. 3 čtvrtiny r na druhou, krát 2 třetiny r na třetí, plus, umocníme ten druhý člen, 2 třetiny r na třetí, to celé na druhou rovná se. Zlomek umocníme čitatel, takže umocníme čitatele i jmenovatele. 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16, r na druhou, to celé na druhou je r na čtvrtou. Plus, teď máme 2 krát 3 čtvrtiny krát 2 třetiny. Takže tu máme 2 krát 3 krát 2 a 4 krát 3. Trojku vykrátíme, 2 krát 2 je 4, anebo budeme krátit jedničku a dvojku a dvojku a dvojku také vykrátíme. Zůstane nám tam 1 krát 1 lomeno, 1 krát 1 je 1 a 1 děleno 1 je 1. Takže se nám to takhle krásně zjednoduší, takže ten koeficient je tam jednička, my ho ani psát nemusíme, zůstane nám tam r na druhou krát r na třetí. Exponenty sčítáme, takže 2 plus 3 je r na pátou, plus 2 třetiny na druhou. 2 na druhou je 4, 3 na druhou je 9, r na třetí, to celé na druhou, exponenty násobíme, 3 krát 2 je 6, r na šestou. Pokud bychom to ještě chtěli seřadit sestupně, tak první by byl ten poslední jednočlen, a to je 4 devítiny r na šestou plus r na pátou plus 9 šestnáctin krát r na čtvrtou. To je výsledek. Děkuji za pozornost a těším se na shledanou u dalšího videa. Ahoj.